Co? Což dětka, dětka, ne? Jsi říkal, že potřebuješ kolovat na dnešek. Ale. Pár. Tady. Ahoj. Kde ty hovado, vole? Večero. Čas. Nevím, ale já se na ráno. Já napsal mě, běj do půjče. No nevím, byť to mi nějakou blíze, ne? Chce na matku. No tak právě jdu. Přijedeme na ten chaty. Jo? Jo. Píče, nepojdu na tropik. Duša nemaj. Opatrně na ty kory. Ahoj. Poslouchaj, dělá mamka nebo co? Pojď do Vinohradu. Dobrý, dobrý. Co jsme uvodili? Teď to bych se upravit trošku, kurja. Budeš televizi, dobrý. Já jsem mě volala dvakrát a vůbec to nebere. Já si umřela. Co dělá? Já nevím. A chodí do nechodí, Vinohradu? Nechodí, nechodí do Vinohradu. Furt do trávy doma. Mohla mě aspoň zavolat, já jí furt telefonuju. Ona má telefon toho mobiláku, stejně, ona tam neslyší. Ona furt. A já jí to zkážu. Tak se stavte. No já mám čas asi, že? Tož máte. A ona jezdí okolo tady furt. Já nevím. Pětkrát za den do Hradiště a tak a